den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl se naučíme vrstvit, ukážeme si dva aktuální vzory, které jsou na špici toho, co se nosí. Ale co je mým cílem? Abyste pochopili, že tyto roláčky, různé podvrstvené, úzké, úplé věci, mají být úplé, mají vás hřát a mají sloužit jako vrstva, která dělá nové efekty v módě. Takže pojďme na to, pojďme hned na video, abyste viděli, jaké roláčky máme, co se s nima dá dělat a nejlepší je prostě to ukázat. Šatníku tyto podvlékací kousky, k čemu jsou vhodné a první, co mi vždycky řeknete, je Ježišmarja, tady mi to jako vytýká, tady mi to ukazuje a teče. Tyto kousky, jestliže nechcete, nemusí být vrchní vrstvou, to znamená, nemusí jít vidět vůbec nic z této partie, ale můžete používat tyto kousky právě tak chytře, jako to mám teď na sobě já. Já skutečně tyto šaty nikde svlékat nebudu. To znamená, je to určené jenom na to, aby vám vykukovala ta rafinovaná krajka spod rukávu, aby vykukovala rafinovaná krajka ve výstřihu, ale rozhodně jsem to nemyslela tak, abych to teď jako svlékla a měla jenom tu krajku. Kdo chce, může, ale chápu, že na druhé straně bude třeba velice málo žen, které budou mít tak nádherně vykrojené tady tyto partie, aby ukázali tento kousek bez vrchního dílu. A já vám chci ukázat a říci, že skutečně můžete nosit tyhle ty síťoviny a nebo ty podvlékací roláčky, ať už jste viděli v Keře Beate Heyman síťovina, a nebo právě v Eskvalu, kde jsme vám dopřáli větší počet kousků těch síťovaných roláčků. Takže můžete nosit právě takto rafinovaně. Kdo nechce jít do kontrastu, třeba černá bílá, ona to teda úplně není bílá, ona je to taková off-white, tak může jít do černé. Já vám to tady ukážu na šifonových šatech, protože to je přesně ten cíl, kam já mířím. Baví vás tyto celoroční šaty a chcete je nosit i v zimě, aby vám bylo teplo. Není nic snadšího, než si pořídit tento roláček a vlastně takto to vrstvit. Ono potom získáte teplotní bariéry, které vlastně ohřívají tu vaši postavu a bude vám velice komfortně. Co do spod? Taková častá otázka. Já doporučuji buď teplé punčochy nebo kašmírové punčochy. Jsou běžně dostupné vlněné punčochy kašmírové, v těch vám nebude zima. A kdo je teda hodně na ten teplotní komfort, takový opatrný, tak může nosit tyto punčochy a potom nahoru dát ještě třeba úzkou legínu. Přece jenom těch vrstev budete mít na sobě víc a bude vám teplíčko. A můžete nosit tyhle báječné šifonové šaty, které pak využijete samozřejmě i na jaře, možná i v létě, když by bylo takovéto počasí kolem těch 25 stupňů. Úplně se jakoby v tom neupečete. Takže toto je teď aktuálně něco, co nás moc baví, protože v té módě to skýtá spoustu možností. A pod co všechno můžeme vrstvit tyto roláčky, tak to si ukážeme právě teď.
představit první ze vzorů, leopardí vzor. Leopardí vzor jinak, netradičně, zajímavě, v jiných barvách, než byste čekali. A proto i ten podzim a zima nemusí být jenom v béžové, v černé a v šedé, ale právě do toho základového šatníku si můžete dovolit dopřát nějaký ten vzor, který vlastně ten základ rozsvítí. Mám na sobě šaty, které jsou ryze lichotivé, protože mají trošičku zvednutý pas. Mírný empír vždy prodlouží nohy a je lichotivý jak k ženám, které mají tvarovanou postavu, tak k ženám, které mají třeba rovnější proporce. Vidíte výstřih, výhoda knoflíčkama, můžete regulovat jeho hloubku, takže je to taková delikátní záležitost. A opět jsme u sukní. Sukně, proč jsou tak skvělé a výhodné? No právě proto. Protože je můžete kombinovat s vrchními díly, svetry, vrstvit, ať už s těmi roláčky, co jsme se bavili, a nebo vlastně se zachumlat vyloženě do nějakého svetříku nahoru. Opět krátká verze, dlouhá verze. Kratší verze vždy doporučuji ženám, které jsou třeba nižší postavy. A já tu sukínku teda budu mít docela jako sukínku. Ale když máte něco kolem 1,60 m, tak už tu sukni budete mít ke kolenu. Takže se jí vůbec neobávejte. Navíc pružná záležitost v pase, gumičky, ryze na vás, kam tu sukni posadíte, jestli více na boky nebo více do pasu. To samozřejmě udělá záležitost i s tou délkou, takže krásně tvarovaná sukně, s kterou si můžete hrát. A nebo ženy, které milují sofistikovanost, luxus, dlouhé délky nebo jsou vysoké, těch variací, ať už to dáte ke kozačkám nebo třeba k teniskám, je mnoho. My se vám pokusíme ukázat co nejvíc možností, abyste si kolekci představili, jak by vypadala ve vašem šatníku. Ale já musím říct, že tady ten materiál je velmi jemňoulinkatý, to plize je lehké, neodstává. Proč to tady takhle zdůrazňuji? Čím je jemnější materiál, tím méně plize bude přidávat kolem boku a bude odstávat. Takže tady vidíme, že ať už vám takhle jako prozradím ten druhý vzor, ale jenom lehce kvůli té sukně, takže ať už zvolíte jakoukoliv z těchto dvou variant, tak ten materiál, ten šifonek je jemňonký. Tím pádem vám vůbec nepřidá na bocích, vůbec vám nebude přidávat na objemu. Co se týká celé této kolekce, kde vidíte barvy zelená, taková dopetrolejová, čokoládová a hnědá, která má trošičku jakoby zlatistý podtón, tak můžete kombinovat mnoho barev. Ať už si vyberete kůži, krém, anebo teda tón do tónu, kde zvolíte tu barvu, která je v tom vzoru a dáte ji například nahoru k obličeji, tak je to skvělý kousek na rozsvícení. Kdo třeba ty vzory nemusí, bojí se jich u obličeje, neví, jak s nimi pracovat, tak právě když zvolíte sukni ve vzoru a hladký horní díl, tak to bude to pravé ořechové. Ale abych tady dlouho nevysvětlovala to, co se dá ukázat, tak vzhledem k tomu, že tu máme kolegyňky, tak vám natočíme kousky, které se dají takhle vzájemně mňam nakombinovat. K tomu dodáme kabáty, protože mnoho z vás zase řeší, jako a co na to? Co na to? Jasně, chápu podvlékání, chápu kombinace, chápu. A teď jako ale venku je zima. Takže my spojíme Karlu Ponty kabáty a ukážeme vám, jak kombinovat tyto nádherné vzory z Esquala s kabáty od Karly Ponty. Jak jsem již říkala, neváhejte napsat na www.legabriela.cz, najdete na nás e-mail, pište si klidně o míry, protože takové kabáty jen stěží seženete. Ten materiál je absolutně, ale absolutně dokonalý. A ty kombinace s leopardním vzorem, no, ty jsou ještě dokonalejší.
Jako druhý vzor tu pro vás máme květiny. Říkáte si jasně, ty už tady byly. Ne vždycky tady květiny v módě byly, není to samozřejmostí, ale je pravdou, že od pradávna si ženy dělaly věnce, zdobily si vlasy květy. Ale když zapátráme do historie, tak hlavní proud, který nám otevřel květy na látce, to bylo určitě hedvábí a Asie. Jistě si vzpomenete na sakurové květy, sakury na nádherných kimonech. Co se týká historie, odívání baroko rokoko bylo takové to, co tady do Evropy dostalo květinové vzory. A když jdete například do zámku a jdete si prohlédnout vlastně ty místnosti, ty komnaty těch královen, kněžen a tak dále, tak určitě na tapiseriích, na čalouněních najdete květiny, většinou bohaté, veliké, zdobné brokáty. A tady jsme u toho. Každá žena může nosit květiny. Jenom záleží na tom, jaké květiny to jsou. Jestli jsou jako z tapiserie ze zámku, jestli jsou ve stylu Asie, jestli jsou abstraktní, ba možná funky, a nebo třeba drobné, jako mám na sobě já, květinky. Těžko říct, co vám sluší. Je třeba to zkoušet, je třeba si přikládat různé velikosti a prosím vás, bavíme se spíše o stylu, ne úplně o tom, že obecné pravidlo tvrdí, že velké květiny zvětšují, malé květiny zmenšují. Ano, je to z 90% pravda, ale někdy se nám stává, že ve velikosti 44 ty velké květy na ženě, která má tu obrovskou sílu nebo vznosnost královny, vypadají naopak lépe než ty drobné. Takže nenechte se zmást, pravidla tu jsou, ale můžeme je takhle krásně obeplout. Záleží na tom, co vysílá to vaše vnitřní já, jestli jsou vám milé květinky anebo květy. A ano, my jsme se nezbláznili, ani Eskvalo se nezbláznilo, já vím, že je zima, přesto se tady objevil nádherný květinový vzor, já vám ho přiblížím, protože ten stojí prostě za to. Jsou tam totiž obsaženy překrásné barvy na tmavém podkladu. Tmavý podklad tomu trošičku dává nádech rock'n'roll roku. A proto také v kolekci je kůže, respektive kůženka. Ano, je to eko kůže, ale měkoučká, pratelná, prostě všechno, co od toho vlastně chceme. A hlavním proudem je kombinace, nebo vrátila se nám kombinace květu a koženky kůže. Jsou tady ještě báječné kalhoty, které jsou na gumu, pružné, velmi pohodlné, vlastně vidíte, že ten střih je nahoře trošičku rozšířený, dole zužený. Můžete rolovat nohavice, můžete si s tím hrát. Vidíme, že kůže a květovaný vzor, záměrně jsem ho dala na sebe, abyste viděli, jaká hra vznikne s zdánlivou romantikou a vlastně tou tvrdší, ostřejší kůží. Ano, když se podíváme na módní přehlídky a trošičku do toho, co je teď aktuální, tak se nosí k těmto kraťonkým vlastně sukničkám, bych řekla, protože už jsou to fakt jako sukničky, tak se nosí takhle velké boty a je to vlastně chtěné, je to vyvážení toho romantického looku. Teď si říkáte, no ale já to chci nechat jako romantické. Vůbec to nevadí, nechte to tak, jak to cítíte, protože i klasická dámská hezká kozačka na podpatku k sukni bude vypadat moc pěkně. Znáte nás, nevěděli jsme, kterou vám vzít, a tak vám bereme vždy obě, i krátkou, i dlouhou verzi, jemné plize, lehká lurexová nitka, lehonké jako dech s počívkou, pružná guma, takže vysoce komfortní. Je to na vás, já vřele doporučuji, pokud jste nižší postavy, velmi, velmi hezky vypadá tato sukně a pak není tak krátká jako třeba na mě, ale je ke kolenům v podstatě. Pokud jste vyšší anebo máte radši tyto delší délky, tak volte tuto. Na mě můžete vidět halenku, která má takové naplizované, nakrašované rukávy, takže tak něco opět jinak. Gumičku ve spod, která trošičku jakoby definuje ten rukáv. Já mám ráda tohleto kasání, přijde mi to moc fajn, takže kdo chce kasat, může kasat. A vidíte, že korekci výstřihu si děláte vyloženě vy, takže taková ryze dámská záležitost, protože halenky z šifonu opravdu v pánském šatníku nenajdeme.
kdo preferuje šaty, tak jsou tady jedny, které za mě jsou kouzelné. A vidíte, že už záměrně vrstvím, abych vám celý tento díl ukázala, jak pracovat s těmi roláčky, o kterých jsme mluvili na začátku. Vidíme, že šaty jsou spíše kratší. Pro někoho tunika, pro někoho šaty. Každopádně komfort nošení, protože je tam ta šíře, je tam ta uvolněnost, je tam ta vzdušnost. Kdo chce, nahoru dá prostě něco koženého, něco ostřejšího. Kdo nechce, může zvolit třeba tento nádherný kabát z Carly Ponty a udělá se z toho trošičku dámskou záležitost. Když vezmete oversize kabát, zase velké boty, něco ostřejšího, tak to trošičku dáváme do toho pánského looku a hrajeme si s kombinací dámských něžných květů a trošičku ostrosti. Takže je to na vás, vidíte, že těch kombinací tady s tímto nádherným jemňonkým vzorem je mnoho. A já věřím, že na videích vidíte právě ten kontrast, kdy jsme si pohráli s tím dát k tomu něco romantičtějšího anebo obráceně něco ostřejšího, abyste se nebáli květinek, protože někdy mám pocit, že ženy nechtějí být ženami, že jdou radši do uniformního vzhledu a já si myslím, že to je škoda, protože právě ta jemnost, ta něha z nás dělá to, kdo jsme.
vám, že jste s námi. Děkuji, že jste sledovali pořád Móda bez mola. Tady někde už za chvilku poletí odběr kanálu, takže pokud se vám líbí to, co děláme, tak nás odebírejte, doporučte, podělte se, protože není mnoho projektů, které roznáší radost a my skutečně chceme roznášet tak, abyste prostě zapomněli 20 minut na to, co se děje a byli tady s námi. A zajímá vás nějaké téma, které chcete rozvinout? Je pro vás něco otazníkem a chcete na to dostat odpověď? Pokud ji budu znát, tak velmi ráda natočím video tak, abych uspokojila ty, co jsou tam na druhé straně a chcete vidět třeba něco, co pro mě je samozřejmé a pro vás třeba úplně, jak se říká, španělská vesnice. Děkuju vám, mějte pevné zdraví, starejte se o sebe, choďte do přírody a příští čtvrtek opět na YouTube La Gabriela, teď aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky a kdo chce, navštivte nás již zítra na Ostrožné 38 v Opavě. Budu se na vás těšit, já La Gabriela a Jana. Mějte se fajn.